Dobrý den, drazí fanoušci Formule 1. Dovolte, abych vás na začátku nového roku 2024 přivítal ve vašem multimagu Kolo na kolo a s ním první videokástová epizoda. Jak jsme slíbili na konci loňského roku, tak se můžete těšit na množství nového a zajímavého obsahu. A protože si myslím, že Formule 1 nemá hranice a jedna vášeň, společný zážitek, tak jsem také přesvědčen o tom, že zážitky z Formule 1, ale nejenom z ní je nutné a dokonce žádoucí sdílet s ostatními. V tomhle konkrétním pořadu se budete potkávat se zajímavými lidmi, se kterými nás spojí samozřejmě nejenom Formule 1, ale také Formule 1. Proč? Tak k tomu se za malou chvíli dostaneme. Pokud čekáte, že se dozvíte něco konkrétního o tom, jak bude závodit Ferrari v letošní sezóně, nebo jak McLaren bude blízko Red Bullu, tak uznávám, takhle dopředu budete trošičku zklamaní. Ale pokud hledáte nějaké zajímavé povídání s velmi inspirativními lidmi, tak jste na správné adrese. Ve druhé části bonusové etapy tohletoho podcastu, tak se můžete těšit na zajímavé tipy, jaké například dobré víno si dát k jaké velké ceně a proč. Ale jak jsem říkal, to až ve druhé části, protože tady je ta první. A tady se mnou je, a za to jsem strašně rád, Karel Siegl. Ahoj, Karle. Čau, Tome. Já tě zdravím, prosím tě. V první řadě za pozvání, děkuju, Tome. Jsem strašně rád, že jsi přišel. A já musím ještě takhle na začátek uvést na pravou míru konkrétní věc. My se s Karlem známe už dneska přes rok. Poznali jsme se, stali se z nás kamarádi. Je to tak? Jo. A těch věcí a témat, co jsme spolu probrali, kolik hodin už jsme spolu dokázali strávit. To už něco je. Tak si mi umožnil povyprávět mi svůj příběh. Jedna z hlavních příčin, proč je Karel tady je, protože mimo jiné, on toho Karel dělá strašně moc, ale mimo jiné vozil fanoušky na velké ceny Formule 1. To už je docela dobrý důvod, abychom se tu potkali, že? Ale nebudeme se bavit jenom o tomhletom. Karle, prosím tě, ty jsi majitel, spolumajitel s přítelkyní vinárny. Do Vinotéka se nachází. Do Vinotéka. Prosím tě, to mě vždycky strašně zajímalo, mně se líbí to spojení Vinotéka, je samozřejmě takové krásné české slovo a u tohoto D, což mi přijde jako docela originální kombinace, jak vás to napadlo. Hele, no. My když to teda trochu celý přeskočím a už jsme byli ve fázi, že jsme věděli, že si budeme otvírat vinotéku a vymýšleli jsme nějaký různý názvy, tak mě napadaly takový samý nesmysly typu jako nevinárev a dobře. A vinotéka na růžku. A já už si to ani popravdě už všechno tohle nepamatuju. Chtěli jsme něco simple, něco takového úderného. A tím, že Alex, moje přítelkyně, tak ona je z Kazachstánu a ty první měsíce jsme spolu tak nějak jako hovořili napůl anglicky, napůl česky, tak chtěli jsme mít nějaký takový jako kosmopolitnější název, řekněme. A chtěli jsme fakt něco jednoduchý, no. A tenkrát, když jsme si nějak psali, ona byla někde na cestě do práce, tak napsala Dvinotéka, já jsem se tomu zasmál, říkám, hele, to je dobrý, to se mi líbí, pojďme do toho a nakonec to vyhrálo, takže to bylo. Ještě jednou možná se kladete otázku, proč zrovna v podcastu Kolo na kolo se bavíme ve velkém o vínech. Zaprvé si myslím, že většina českých i slovenských fanoušků má velmi dobrý vztah k vínům, jo. Ale hlavně ještě jednou, tady jsme, abychom vám povyprávěli podle mě a pro mě naprosto úžasný a inspirativní příběh, jak jsme se vůbec dostali s Karlem dohromady, jak se Karel dostal k tomu, že nabízí, myslím si, ta nejlepší vína. Takže ještě jednou připomenu The Vinotéka u zastávky MHD Plaňanská. Ano, je to Malešice, Praha 10 a ulice Počernická 62, tam se přátelé s námi, s Tomem můžete relativně často potkat. Fakt přijďte, protože já tam trávím relativně hodně času, ne že bych byl teda takový alkoholik. Jako. Jo, to zase jako ne. To vůbec ne, my degustujeme, to je rozdíl. Přesně tak, ale jednak já tam chodím hrozně rád za tebou, protože vždycky si popovídáme, ale nejenom za tebou, protože jedna z úžasných a fascinujících věcí, jaká komunita se kolem The Vinotéky vytvořila. Takže tam potkáš nejenom
lidi, řekl bych, různých jako charakterů, ale všechny mají jedno společné, že jsou zajímavými lidmi a s každým z nich, nebo s drtivou většinou z nich si popovídáme a to si myslím, že je jako extra přidaná hodnota toho stánku tam. Z toho mám velkou radost, no, to byl můj záměr, Tome. To byl můj záměr vytvářet vlastně komunitu. Proto jsem i na začátku vlastně nastolil takový, řekněme, friendly přístup ke každému. Ne vždy si myslím možná, že to bylo úplně správně, protože potom je potřeba mít nějaký mantinely, a ne někomu dovolíš tohle, ten to toleruje, ale některý umějí jít až jako za hranu. Ale když se vrátím k tomu friendly přístupu, tak ano, ve výsledku se to projevilo jako dobrá volba, protože vytvářela se komunita, vlastně klienti, dneska už naši přátelé, mnozí z nich se tam potkávají, všichni se známe, je to super, no, a vlastně jsme tam taková jako fakt komunita, taková větší rodinka. Jak jsem slíbil, pojďme se podívat mnoho let zpátky, protože to byla doba, kdy si neprodával víno, ale vozil si lidi nejenom na velké ceny Formule 1, ale na řadu velkých eventů prakticky po celém světě. Já bych se chtěl tomu období pověnovat, jestli bys nám, prosím tě, povyprávěl, jak tohle vůbec začalo, jak přišel ten nápad, že budeš zprostředkovávat lidem takovéhle zážitky. No, to asi možná ty začátky už jsou někdy úplně jako v mládí, kdy jsem měl velký záliby. A bylo to ještě na škole? Tohle, jako řekněme na základce, kdy na základce já jsem měl hodně rád obecně hudbu, sport, cestování, zážitky obecně. A my už vlastně jako mladí kluci, co si vzpomínám, když jsme fotbal hráli vlastně na jižním městě, tak jsme relativně dost cestovali a na různý turnaje, různě po Evropě. Na to máme doteď skvělý vzpomínky s klukama. Rád na to častokrát vzpomínám. No ale potom po nějaký době, někdy v 15, už ten fotbal šel na druhou kolej a já jsem nastoupil na střední. V prváku jsem se tam potkal s mým dobrým kamarádem Kubou a nějak jsme úplně všechno přehodnotili a začali jsme poslouchat jako rockovou muziku, až jsme se do toho úplně zbláznili. Začali jsme hrát na kytaru, já teda na elektriku, on na basu, sehnali jsme si bubeníka, tak a rozjeli jsme kapelu a vlastně s tím spojený bylo i jak obrážení různých koncertů, ale tenkrát samozřejmě, co se nabízelo, tak různě jako po České republice. Ale problém už tenkrát podle mě tam byl, kdy hodně těch kapel, který my jsme poslouchali, nebo i já hlavně, tak jsem do Česka moc jako nejezdil. Takže jste museli prostě vyrážet do světa v podstatě. Jo, jako ne nějak často, ale jo, jako tak jako kapely typu... Ale dělali jste to pro sebe pořád. Ano, jo. Kapely typu prostě U2, Arctic Monkeys, Black Keys, takovýhle kapely jsem moc jako nejezdili. Teď se to možná trochu mění, ale stejně si myslím, že jako ten Berlín je častokrát taková jako konečná zastávka. I když polský trh teďka je jako nabitej do Varšavy, prostě jako jezdí spoustu velkých kapel a nejenom tam, i do Krakova. Ta situace se asi jako mění furt, ale takhle to bylo. A vlastně, když to trochu přeskočím, tak potom jako po studiu na vysoký, tak jsem se pohyboval vlastně v cestovním ruchu a tam tenkrát už ta myšlenka byla, když jsem si mapoval trh tady v Česku a zjistil jsem, že tady vlastně není žádná služba, která by řešila problém typu naberu tě tady na Florenci. Tam byl asi ten element, že to, co jsi zažíval, tak si to chápu dobře, pocítil i jakousi touhu to zprostředkovat dalším. To byla ta myšlenka asi, jak se to spojilo, že? Tak. Já si myslím, že častokrát to tak lidi mají, že prostě když jako řeší nějaký vlastní problém, tak potom je to důvod k tomu nezůstat třeba jenom u sebe, ale pomoct i někomu třeba jinému. No, takže tady byla ta myšlenka, já jsem viděl, že nějaká takováhle služba jako historicky existovala. Od 90. tady byla cestovní agentura Ozy a Potkan, tuším se jmenovali.
A ty vozily jako spoustu lidí na koncerty do Německa, vlastně AC/DC, Motorhead a takovýhle velký věci. A jako dělali to fakt ve velkým. Ale co jsem slyšel, když to trochu přeskočím, potom od našich jako klientů, tak jako bylo to takový hodně punkový, no, že oni jako třeba jeli, jako to bylo beze smluv, prostě jako jeli, neměli ještě jako třeba ten ozák snad ani jako lístky nějak neměl sehnaný. Všechno to tak nějak jako řešil třeba na místě, jako bylo to tady takový jako punkový malinko, no. No, tak jsem si řekl, jo, hele, tak já jsem nějakou praxi měl roční, takže... Roční praxi skrze nějaké tvé zaměstnání v cestovní kanceláři. Ano. No a vlastně potom s tímhle nápadem, jestli teda takhle to jenom to v rychlosti dopovím, tak jsem se zmínil vlastně svýmu kamarádovi Tomášovi. A tomu se to líbilo samozřejmě, plácli jsme si a pak jsme to teda ještě okořenili o ty sportovní akce, protože k tomu jsme inklinovali jako oba celý život a milujeme to. Prostě. Jak já totiž znám tvoji obrovskou kapacitu a tu jako orientaci na cíl a touhu jako posouvat ty věci dopředu, tak si tě fakt neumím představit jako zaměstnance právě. Takže asi jenom logické, že jsi pak šel s kamarádem do vlastního biznesu. Jo, no jako hele, tam to bylo... Tam moc jako názor nebyl úplně vyslyšený a celkově ta motivace prostě jako nebyla taková, když nad sebou nemáš nějakého správného lídra, který tě prostě jako žene dopředu a dá ti prostě tu svobodu a dá ti ty kompetence. A to jsem úplně neměl, takže to bylo takový jako logický vyústění, no, si myslím. Takže takhle vznikla cestovní kancelář Karla Siegla. Ano, to bylo Smart Go se to jmenovalo, jsme byli S jako sport, M jako music, art bylo vlastně, jsme nezůstali jenom u tohohle, ale postupem času my jsme dělali různý jako zájezdy do nějakých galerií, muzeí, vlastně i na balety. Jako poměrně široký portfolio. Jo. No a tam někde... to prostě tak nějak organicky se diverzifikovalo, protože lidi se dozvěděli, že jako pokud umíme sehnat lístky do La Scaly, tak, nebo do vídeňské opery, tak pravděpodobně, když je tam i nějaká akce, nějaký balet, tak to taky zvládneme. To je super. A kdy se k tomu teda přidali velké ceny Formule 1, nebo to byl... To bylo hned, by se dalo říct. No. My jsme začali vlastně 2016 a vlastně z začátku byl nějaký teda jako business plán, ten název, potom bylo teda nutné ho předložit vlastně na Ministerstvu pro místní rozvoj a tam probíhalo nějaké schvalování, který jim se to líbilo, že to je jako dobrý nápad. No a potom jsme museli získat pojištění, vlastně pojistku proti úpadku, co dělá relativně málo pojišťoven. A když ta firma vlastně jako začíná, nemá nějakou historii, což logicky mít jako nemůže, tak to není úplně jako jednoduchý sehnat. Jo. Ale teda teď. ale jako předtím to nebylo úplně... A jak vzpomínáš na ty začátky? Teda ta firma rostla nějakým způsobem? No takhle, tak tohle byly úplný začátky, kdy vlastně my jsme si našli nějaký kancel na Žižkově v Koněvce. A my už jsme jako paralelně s tímhletím celým procesem jsme vlastně postavili nějaký takový jako základní e-shop na WordPressu, na šabloně. Nasypali jsme tam jako nějaký první akce a čekali jsme, no a první objednávka přišla třeba a to jsme jako jeli fakt jenom organicky, to ani žádný PPCčka nebyly, nic takového. Takže to jsme nějak čekali asi po měsíci a půl. Si vzpomínám, jak jsem byl busem z Jižňáku a skočila tam první objednávka, to byla Paříž a Phil Collins, který teda zrovna, to jsme trefili dobře, tam jsem mu cítil příležitost, protože on 10 let nějak nekoncertoval, nějaký problémy a oznámil 3 koncerty a na to lidi slyšeli, takže Na tom se to začalo pak teda rozjíždět? Nebo a potom vlastně jako jsme začali postupně přidávat jako různý jak koncerty, tak vlastně jsme měli tenisový
turnaje, zájezdy na tenisové turnaje, jak letecký, tak autobusový samozřejmě, takhle si to většinou byly. Konec konců, když už mluvíš o tenise, tak do Monte Carla, že si taky vozí lidi, nebo jsi tam byl i osobně, ne? Jo, tam jsem byl, no. Takže ty se takhle podíval na okruh Formule 1 díky tenisu. Ten jsem si prošel, jo, tam to dobře túrovali, no, tam jako jaký potuněný káry. Předváděli se, jako kdo tam bude víc řvát. Řekni mi prosím tě, jasně, vy jste rozšiřovali portfolio těch zájezdů, včetně Formule 1, ale jak se o vás lidi dozvídali? Měl jsi třeba v úvodu obavy, jako že to má pomalej rozjezd, nebo že si nevěříš, nebo to šlo už od začátku, opravdu takovou křivkou nahoru? No ne, tak jako pokud vlastně o tobě nikdo neví, tak samozřejmě je to jako pomalej ten rozjezd, no a samozřejmě my jsme tam pak začali spolupracovat s nějakýma jako PPCčkařema, lidma, kteří nám spravovali reklamy a tím se to nějak jako postupně rozjíždělo, jo, tak prostě nějaký peníze dáš do reklamy, z toho ti přijdou nějaký objednávky. Zase to točíš dál. Takže takhle, no, takže samozřejmě ta reklama, ta hrála asi jako stěžejní roli, no, v tom začátku. A obecně my jsme chtěli mít ten rozjezd spíš pomalej, protože chtěli jsme to dělat hlavně dobře, jako nenaštvat toho klienta, nenaboostovat to ve velkém a pak to nestíhat, sehnat na to vstupenky, mít dostatečnou kapacitu na hotelích a tak dále. No. Takže vlastně jako primární bylo dělat tu službu správně a mít nějaký organický přirozený růst. No. Já o tobě už dneska vím, že jsi jako velký vizionář, že nekoukáš jenom za roh, ale koukáš za dva rohy. Řekni mi, v tomhletom období podnikání bylo to spíš tak, že ta situace, neříkám ovládala tebe, ale jakože si musel improvizovat, anebo už tenkrát jste měli nějakou vizi, kde třeba chcete být za 2 roky, za 3 roky? Protože jak tě znám, tak ses nespokojil s tím, tady prodáme pár zájezdů, něco na tom vyděláme. To, jo? Ne, tak improvizace to byla každý den, bych řekl. Jako, to jo, ale jo, hele, já jsem měl takovou vizi, tam příklad, Fórum Karlín je moc takový fajn koncertní hala a tady na Praze 3 a když pojme 4000 fanoušků na nějaký koncert, tak já jsem si říkal, hele, bylo by fajn, tak já nevím, přijede tam kapela Queens of the Stone Age třeba a přijde tam 4000 lidí, tak pokud ta kapela bude hrát třeba v Mnichově nebo v Berlíně, tak když bychom zprostředkovali a zorganizovali zájezd pro 5% těch návštěvníků, což je nějakých jako 200 lidí, což jsou 4 velký autobusy, tak to jsem si dal jako takovej cíl, který mi přišel jako reálnej, ale samozřejmě to všechno dlouho trvalo, spolupráce s ticketingovkama, jo, protože najednou jako sehnat na vyprodanou akci jako tolik vstupenek, to prostě jako nebylo jednoduchý, takže ono vlastně jako ten biznis hodně spočíval v tom, že tam to bylo hodně o tom ticketingu, jo, protože jako ty se vždycky nějak jako dostaneš. Jako samozřejmě, když se bavíme o těch autobusových zájezdech, tak ano, nějakým Flixbusem nebo studentem se prostě do toho Berlína dostaneš, ale potom, pokud jsi tam nechtěl řešit ubytování, tak byl častokrát problém, že ty zpáteční cesty byly třeba ve 3 ráno a přijde mi to takový, jako nechceš někde tam s bezdělákama prostě bejt někde na nádraží v Berlíně. Takže tohle vlastně ta naše služba byla. Přijeli jsme po koncertě, se jelo zpátky domů. A dá se někde, nebo nějak, pokud takový moment existuje, popsat, kdy jste měli pocit, že jste jako na vrcholu, nebo to pořád jako šlo nahoru? Jo, tak to byl určitě rok 2020, začátek. Nebo řekněme konec roku 2019, když jsme zase měli 3 roky, jsme měli jako hodně zájezdů, už jsme si byli jako jistí v kramflecích, znali jsme ty destinace, znali jsme ty hotely, měli jsme dobrý kontakty na vstupenky, byli jsme sami jako delegáti v těch místech, takže to nebyl takovej punk, že jedeš někam poprvé jako delegát a prostě
Tváříš si, že jsi tam jako byl a že to tam znáš a přitom jako ne. To je jeden z důvodů, proč jsme tady, protože jenom připomenu, na vrcholu Karlova firma byla v letech 2019 a 2020, protože pokud vás zajímají velice inspirativní příběhy, tak jste na správné adrese, ale k tomu, co se stalo potom, a o čem jsme si povídali na začátku, tak se dostaneme samozřejmě za malou chvíli. Ale ještě by mě zajímaly nějaký storky, prosím tě. Jo? My jsme se o tom bavili objektivně a já bych rád, kdyby tady našim posluchačům nabídl nějakou, bychom si říkali, hele, musí to být nějaká bizarre story, pak to musí být story, co jsem chtěl, aby když se ohlédneš zpátky a vzpomeneš si, tak pořád ještě jako mráz po zádech ti leze, ježišmena, to byl, já nevím, buď průšvih, nebo špatná zkušenost, nebo něco, co bych z té paměti vymazal, no a do třetice něco, na co se dá vzpomínat opravdu jako hezké. Tak pojďme třeba začít nějakým tím bizárem, co jste zažili. Hele. A takhle umožníme nahlédnout těm, co sedí v letadlech nebo v autobusech do toho zákulisí, co se, jak někdy na hraně je to, že se to nemusí podařit. No, tak jak jsem říkal už předtím, no, ono častokrát to fakt byla improvizace, takže jako nějaký jako bizarní situace se děly, hlavně v těch začátcích jako často. Takovou asi, kterou bych vypích, tak byl hnedka první naše autobusová akce, vlastně zájezd do Milána. To bylo na Evropskou ligu, kde hrála Sparta na San Siru proti Interu. A tak tam jsme vypravili autobus, tam jsme jeli já, můj společník Tomáš. První akce, taková jako vlastně větší autobus. Tak jsme u toho chtěli bejt. No a tak jsme si nějak říkali už předtím, hele, s cestovkou si myslíme, že by mohli takový jako víc v pohodě fanoušci, kultivovanější, řekněme. No a jako už na tom Florenci, když jsme jako nastupovali a když jsem si tam škrtal ty jména a viděl jsem, jak ty fréři tam prostě nosejí ty basy piv do toho busu, tak jsem říkal, tyjo. No, to bude legrace. A bylo dost, no. A tak jako jsme vyjeli, já jsem nějak je uvítal. A po chvíli řidič mě upozornil na to, že nefungují toalety. Takže no a to jako některý to vlastně jako nezvládne, no, protože první zastávka byla tuším na tom Rozvadově až. A oni tam jako vzadu prostě jako močili do petlaví. Ty krása. Skandovali tam prostě jako řidič nemáčů. Asi si to umíme domyslet. Jak to dopadlo celý? No tohle to bylo jako, to bylo fakt nepříjemný, takže my jsme vystoupili. Já jsem řekl, za 20 minut se tady potkáme zpátky, samozřejmě řidiči, to byl vlastně jako táta se synem, pan Hrouda. Zdravíme. Zdravíme. Pardon. To byla, takže ty si nás odchytli a jako říkali, hele chlapi, to nějak to vyřešte, protože jinak já to jako obracím a jedu zpátky do Prahy. Já jsem říkal, ne, to není možný, prostě jedeme, fakt já to nějak zvládnu a tohle. Tak jsme nastoupili, vyjeli jsme, no a pokračovalo to. No a nakonec teda paradoxně jako legrační na tom bylo to, že nás zachránila naše příjmení s Tomášem, protože já jsem Siegel. Ano. A on teda se jmenuje Straka. Tam teda ta konotace s tou Spartou je malinko jako pochromaná, ale ty, co ví, tak jim to asi jako docvakne. Takže nás tam prostě jako skandovali a potom nějak usnuli. A my jsme přijeli do Milána a tam už to bylo, a tam to byl taky takový punkový příjezd, kdy tam jsme jako buštěli, jako už jsme tady, jako do těch oken. To je mazec teda. No a Tomáš, si vzpomínám, ten vlastně kolega, ten byl z toho tak špatný, že ten, byť vlastně podle mě ze všech jako největší fanoušek z nás, z toho fotbalu, tak na ten zápas vůbec nešel a mu z toho bylo úplně špatně. On tyhle ty situace některý jako nezvládal úplně dobře. A vlastně řešil to tam s těma řidičema, aby jako nějak napravil asi nějaký vztah, který tam vzniknul. No. A potom to jako proběhlo a my jsme teda jeli zpátky, nakonec teda bez 2 klientů. Jeden se tam prostě někde serval, a jako s tím jsme se vůbec jako nějak nemohli spojit a druhej si někde zlomil nohu a s tím jsme byli ve spojení,
že jako jeďte, já jsem tady někde ve špitálu, asi to jako pořeším sám, to je jako můj problém, no a to jsme jako přijeli do té Prahy, další den, no prostě jako 2 dny na to jsme seděli v tom kanclu s tím Tomášem a říkali jsme si, já se fakt rozbojím té faktury, co pošle ten pan Hrouda, protože že tam, prostě, já nevím, budou zničený, já nevím, sedačky, že ten bus nějak zdevastovali celý a nějak jsme se spojili telefonicky a oni, že by nás rádi viděli a že teda přijedou k nám jako na ten Žižkov do toho kanclu. Oni byli teda z Plzně. Tak jako přijeli, jako pánové, přišli do toho našeho kamerlíku, sedli si, jako měli tam nějaký tašky a jako postupně začali tahat prostě nějaký jako dárkový předměty a jako řekli, hele, bylo to jako super kluci, spolupráce, tady máte jako od nás nějakou pozornost a budeme rádi, když budeme jako dál fungovat, no, tak tohle jako, to je takovej bizár a nakonec jako jsme spolu jako odjeli hodně těch akcí potom. Jo, tak to je bizarre story teda, tak za to díky. Nějaká, ono to má už samo o sobě, jako ta bizarnost, ten negativní nádech, ale přece máš nějakou špatnou zkušenost, o které víš, že bys ji nejradši vytlačil z paměti? Jako, to byly často vytlačil z paměti, no, tak jako problém, když nastane, tak se musí vyřešit, no. Ale nezažil jsi teda nic takového? Ne, jako takhle, když si vzpomenu, tak vlastně o necelý měsíc později jsme dělali první letecký zájezd do New Yorku na NHL. Tam tenkrát přijel Jarda Jágr, protože to byla jedna z jeho posledních sezon v NHL, vlastně hrál na Floridě, Florida Panthers a přijeli, jo, my jsme si to jako naplánovali tak, že jsme šli na New Jersey a Islanders a oni vždycky jako jedou tam a mají těch zápasů víc v té lokaci, kde je to poblíž, aby nemuseli zbytečně přejíždět. Tak jo, tak tam jsme nachytali docela dost lidí na to, že to byl úplně jako první takováhle akce. A tam tenkrát můj kamarád Václav tak jel se mnou mi pomoct jako s organizací, protože jako toho New Yorku jsem se docela bál, jako nikdy jsem tam nebyl, vlastně jako prstem na globusu a jako najednou tam máš dělat jako průvodce a delegáta na týden. Tak jo, tak to jsem věděl, že bude výzva a už jako ten start byl problematický hodně, protože vzpomínám si, že vlastně se letělo na 3 skupiny, první skupina, myslím, v sobotu a byl teda leden a byla jako šílená zima, v New Yorku bylo jako sněhový závěr, -15 tam bylo. Tam se nám pak vypínaly telefony na Manhattanu. A tak první ten let, to si vzpomínám, že ty tam vůbec nedoletěli. Ty doletěli vlastně někam do Montrealu, tuším, nebo Ottawa, to tam je, že jo, poblíž v té Kanadě, no a vlastně museli se nějak dopravit do toho New Yorku a vůbec jako nevím, jak to tam řešili, protože my jsme letěli další den a když my jsme byli v letadle, tak oni to ty zákazníci prostě museli nějak řešit. A vlastně a třetí byli nějaký mladí kluci z Moravy a ty zase volali, hele, taky neletíme, letíme až zítra, protože vlastně nějaký problém s motorem, že tam snad něco hoří, tak musíte mít nějaký náhradní let. Ale to oni tenkrát si vzpomínám, že oni jako za to byli docela rádi, oni jako šli někam nějakého tady nočního podniku v Praze a užili si to, oni měli zaplacený, že jo, od nich hotel a to. No a když jsme tam přiletěli do toho New Yorku, tak řeknu, bylo 12 večer, člověk má ten jetlag celkem, je to prostě jako fakt náročný relativně let, ještě jsi prostě ve stresu, že se furt něco jako podělává. Tak zkrátím, přijeli jsme na ten hotel a tam byli naši klienti, kteří nebyli ubytovaní. To byli jako samozřejmě byli nasraný, že jako co, teď my jsme nechápali proč, protože měli jsme všechno zaplacené, měli jsme potvrzení z bookingu, všechno, že je vyřešený, tak jsme to tam šli řešit na tu recepci, no a oni nám prostě jako řekli, hele, jsou 2 ráno, už když jsme přijeli na ten hotel,
A prostě jsou tam nějaký jiný Češi ubytovaný. A no tak to nějak vyřešte, my tady prostě máme zaplacený hotel a jako mám tady klienty, tak jako pojďme to nějak, a oni tak se jim snažili dovolat, teď ty lidi spali, prostě nezvedali, nebo nechtěli víc, no, pak nakonec se tam snad nějaký pokoj objevil, tak ten se musel tam nebo hotel, nějaký pokoje dva se tam naskytly, ty jsem teda to uhradil, tak nějaká skupina tam šla a pak my jsme šli, oni nám našli nějaký spřátelený hotel, který byl třeba 800 metrů o kus dál. No a tenkrát to fakt jako bylo blbý, protože tam byla taková fakt až nepříjemná věc, já si vzpomínám, že mi prostě jako začala týct krev z nosu úplně, už jako z nervů, protože jako lidi nemáš ubytovaný, 2 ráno, člověk rozespalej a v 7 ráno má začínat prostě jako dělat nějaký průvod po New Yorku, prostě v takovémhle městě, když jsem tam jako v životě nebyl, no. Takže tohle byl hodně takový jako blbej stát, na který nerad úplně vzpomínám, ale nakonec ta akce jako dopadla dobře. Až teda na to, když jsme se vrátili do Prahy a zase klasicky sedíme v kanclu a Tomáš mi říkal, hele, podívej se na účet, co to je, nebo tak nějak otevřel a bylo tam jako spoustu nějakých pladeb, ale prostě v Miami, Kalifornie a teď prostě pekárny, nějaký hadry. A dohromady, já nevím, kolik to bylo, 60 000 asi, prostě nám zpronevěřili, tak jsme volali do banky, oni jako pochopili, že to je teda jako průser, že to je zneužití karty. No a tak probíhaly docela takový dlouhý debaty s nima, jako kde jsme všude byli, co jsem platil, kde to může být a tak dále. No, tak nevím, jestli to tenkrát jako vzniklo na tom hotelu. Mazec, ale vrátili nám ty peníze až po 8 měsících, no, což byla docela dlouhá doba. Tak asi tohle vlastně ta konotace s tím příjezdem tam a pak s tím účtem, tak to nebylo vůbec příjemný, no. No, to si umím představit, že to není zrovna něco, na co člověk vzpomíná v dobrém. Ale pojďme tyhle mikropříběhy ukončit tím, jako na co vzpomíná v dobrém, nebo jakýkoliv jiný pozitivní pocit, nebo z čeho seš nejvíc nadšenej? To byly všechny, to byly ty všechny ostatní, bych tak nějak ostatní. Prostě řekl, protože jako to je tolik zážitků, že vypíchnout jako jeden fakt nemůžu. A že jako bylo těch akcí samozřejmě vydařených byla většina, troufnu si říct 95% plus, ale jako takhle. Co si třeba vzpomínám, tak ty zájezdy na ty koncerty byly taky lepší v tom, že častokrát ty kapely prostě dobře zahrály. Byla to i malinko jako jiná sorta zákazníků. Oni si pak o tom povídali, rozebírali ty písničky a tak dále. Byla taková jako dobrá atmosféra, když jsme pak přijeli, já nevím, právě někam do Hungaroringu a prostě jako a teďka ten Hamilton, který mu tam fandilo půlka busu, prostě jako dojel 8, tak jako jsme za to mohli mít. Jo, klasika. A nebo prostě jedeš na fotbal, je to 0-0 a teďka posrat. Jsi nezaplatil, jsem se ani nezahřval jednou gól. Už nejdu. No, ale to tak je, víš, jako, to je mazec. No, tak to lidi asociujou ty zážitky nebo nenaplněné očekávání. Potom s tebou, to je dobrý. No, takže asi tak, abych pak měl vzpomenout, jako ono se to potom, jak jsme sbírali ty zkušenosti a byli jsme v těch místech, tak víš, člověk byl si jistější. A viděl jsi kus světa taky. Jo. Že jako stojí za to. Jo. Mně se líbilo to tvoje zmínka, jak jsi jako delegát do New Yorku, kde jsi předtím v životě nebyl, to je taky jako... trošku o odvaze, nebo prostě... Jo, jako tak museli jsme, no, tak jako buď jsme si mohli jako vybrat člověka, kterýho tam random nějak jako někde na netu najdem, který se tomu věnuje, dělá prostě jako průvodce pro nějaký cestovky, ale to jsme jako nechtěli, tak jako hele, bylo mě 26 a chtěl jsem se tam vždycky podívat a já jsem byl takový, že když jsem někam chtěl, tak jsem šel do rizika, když jsem věděl, prostě, že tam budou nějaký třeba menší trable, ale všechno se nějak vyřeší a vyřešilo. A jsem za to rád, protože pak v tom New Yorku jsem byl ještě hodněkrát a
Jediný, co mě vadí, že jsem se tam ještě nikdy nepodíval jako čistě turista. To sám o sobě. Rád bych teďka možná v létě vzal přítelkyni. Jo, to určitě dopadne. Ale pojďme k tomu, co jsme předeslali. Ty jsi totiž říkal, že na nějakém pomyslném vrcholu jste byli na přelomu let 2019-2020, což mi připomíná, že co to bylo, únor, jsem byl únor 2020 v Los Angeles na západním pobřeží USA a samozřejmě ta potvora čínská už začala zaplavovat Evropu a tuhle část si určitě poslechněte, protože Karle, nejprve nám prosím tě povyprávěj, jak to vlastně u vás začalo, protože to, co přišlo potom, tak Karla v mých očích jako řadí hrozně vysoko. Nejenom tahle, řekl bych, pandemická katastrofa, která měla velký dopad na životy mnoha lidí a mnoha zaměstnanců a mnoha podnikatelů, ale co přišlo potom, tak bych pojal jako zářný příklad toho, jak se prostě z věcí neposrat. Jako. Ale o tom máš za malou chvíli. Nejprve ty první signály toho, že je něco špatně, protože přece jenom ta tvá firma byla o tom, že vozíš lidi po celém světě, což byla jedna z věcí, kterou zasekli jako nejdřív. Jo. Jak to začalo vůbec? Ty první signály? No, takhle. Vím, že jsem se vracel 8. nebo 7. března z Londýna. Tam jsme byli na zápase Chelsea, Everton, tuším. A samozřejmě viděl jsem v českých médiích, že už jako to nějak jako roste a že to jako špatně a tohle, a v tom Londýně bylo úplně, nechci říct nic, ale prostě jako Stamford Bridge přes 40 000 lidí, plný stadion, žádný roušky, nic. A v nějaký trafice vím, že jsem si tam jako projížděl jako ten Daily Telegraph, prostě nějaký ty lokální noviny a jediný Bild snad tam o tom informoval jako na titulní stránce, že covid tam bylo a něco, že se něco šíří. A teď jsme se vrátili a to bylo hrozně rychleji spát, protože vlastně tak myslím 9. 10. jsem šel do kanclu a ono vlastně každým dnem se to stupňovalo. A vlastně v kanclu nám vlastně nepřetržitě zvonil telefon s dotazama, budou prostě zájezdy tady na léto, který jsme měli samozřejmě prodaný. Hodně lidí jsme měli, si vzpomínám, do Budapeště. No a takže jsme toho měli hodně. A já jsem nějak to nechtěl tu informaci přijímat vůbec. Akceptovat vůbec. Tu realitu, že? A byl jsem z toho furt takový, jako, a co bude? A si mě všichni ptali, já jsem říkal, hele, já nevím. Jako, ale já jsem říkal, nepanikařte, prostě, jako, hele, máme to zaplacení, jsme pojištěný, prostě, jako, bude to. No a nebylo. Nebylo, no. Vlastně za pár dní, pardon, už to bylo tak, že jsme byli doma, už pak se do kanclu, vlastně, no. Jako já to mám dost jako vytlačený, trochu ty data, jak to postupovalo a kdy vlastně byl úplnej ten lockdown, že se ani nesmělo ven, nevím, ale tu dobu vím, že jsem si tam našel jako takovou trasu z Malešic do Žižkova, a takhle jako dolů z kopce přes Třebešín jsem chodil běhat každý den a nějak jsem přemýšlel, co dělat. Jak to jako budeme řešit, hledat nějakou alternativu. A protože bylo v tom jako spoustu peněz a říkal jsem si jako, tak musíš to nějak vyřešit, no, není jaký byly ty tvoje, dejme tomu, rozhodovací, nejprve mechanismy chápání situace a pak rozhodovací mechanismy ve stylu, znamenalo to teda konec pro tu firmu, nebo jsi tomu předešel a udělal jsi ten konec sám tím, že jsi pochopil, že... Takhle, ono vlastně vláda vydala nějaký ty vouchery, Lex vouchery, který bylo možný jako aplikovat na ty akce. Akorát vzpomínám si, že nějaký různý dotace, kam na to my jsme si vůbec jako nešáhli, nebo dotace, no, kompenzace. A
Takže vlastně ten problém, samozřejmě chtěli jsme ho vyřešit, tak jako prostě seděli jsme tam 4 roky, měli jsme za sebou hodně akcí a ten rok 2020, ještě když tomu jako předejdu, tak v lednu jsme jednali jako s velkýma investorama o vstupu do firmy a že bychom to třeba začali dělat i v zahraničí. Jako plány, ambice byly velký. No a potomhle samozřejmě jako... A byl nějaký moment, kdy ti teda došlo, jako, že to je natolik vážný, že to je v podstatě konec toho, co děláte? Nebo měl jsi tu ambici přežít a vydržet? Byla ta ambice, jo, samozřejmě, jo. Jako zuby nechty, ale jako ono, jako když se nic neděje, tak jako my jsme se snažili a potom taky samozřejmě probíhaly jako jednání s jinýma investorama, který by to prostě podrželi, protože my jsme taky měli nějaký zaměstnance, že jo, a to nebylo vlastně jednoduchý vyřešit. Takže se to spíš jako oddalovalo, až to vlastně jako spadlo. To bylo neudržitelné, protože že jako sportovní nebo prostě eventy, tyhle ty kulturní akce, tak ty byly seknutý jako první a cestování jako takový nešlo. Takže facka z každé strany byla. Co se ti honilo v hlavě, jako člověku, jako Karlovi? No, že je potřeba... Měl jsi strach, nebo jaký emoce v tobě jako převládaly? Nebo to byla spíš taková jako bojovná nálada? Obojí asi, obojí no, jako měl jsem i strach, jako prostě, že teď my jsme jako měli jsme byli krytý pojišťovnou, ale samozřejmě jako tohleto byla nějaká věc, na kterou jako nikdo nebyl připravený, tak jsme jsme vůbec nevěděli, jak budou probíhat nějaký kompenzace, jak nebudou. Teď jsem si říkal, teď tady budeme něco splácet z těch x let. Takže, ale naopak, ono tě to nutí se nějak jako oklepat a jako říct si, hele, tak jsme tu jenom jednou, že jo, tak pojďme do toho nějak šlápnout, něco se vymyslí, nějak se to vyvrbí, no a v tu dobu vlastně jako takhle, já se malinko ještě vrátím, vlastně rok předtím jsem se seznámil s mou přítelkyní Alex a my jsme vlastně jako od začátku našeho vztahu jsme si furt jako nějak pohrávali, my jsme nějak cítili oba, že bychom něco spolu mohli tvořit. Ona už nám docela pomáhala i v tom cestovním ruchu. To znamená ty nápady toho, co přišlo potom, tak střípky těch nápadů už jste si vyměňovali předtím. Už jo. A vlastně potom, když to tak řeknu, tak se vlastně, když to trochu přeskočím, ale jenom třeba o 2 týdny, tak jsme se prostě... obrovský skoky, tak jsme se, no, co bylo v tom lockdownu, nebo v tom začátku toho covidu, tak jsme se dozvěděli o možnosti pronájmu prostoru v Malešicích, přímo tam. O tom místě už jsme hovořili na začátku. Ano. Tady začíná ten současný příběh. Ano. A byl tam nějaký kluk, který tam měl kavárnu, nějak mu to nešlo a majitelka, která byla moje sousedka, tak tam někoho hledala. No a tak jsem jako říkal, hele, jako nevíme asi. A další den jsem říkal, hele, pojďme udělat jako vinotéku. Stejně jako vínu jsme měli, stejně ve vinotéce jsme se s Alex seznámili, velkou náklonu jsme k tomu měli. Tak jsem říkal, hele, pojďme do toho a šli jsme, já jsem zavolal mému dobrému kamarádovi Kubovi, vlastně se kterým jsme měli tu kapelu v tom prváku, na té střední. A protože ten v tomhle oboru tak nějak už delší dobu podniká dobře a napsal jsem mu, prosím tě, mohli bychom se potkat, že bychom si vyměnili nějaký názory a tak dále, tak jasně, tak jsem sednul další den na vlak. To evidentně bylo možný. Vím, že to si vzpomínám, že vlastně jsem tam jel. To bylo fakt, to bylo hnedka září, to muselo být někdy snad jako 15. Protože to bylo první den, kdy byly nějak povinný roušky a já si vzpomínám, že jsem tam jel a já jsem jako roušku nevěděl, kde jako mám sehnat, tak jsem si rozstříhal tričko a jel jsem tam prostě jak bandita. A tak jsem tam tu přijel a jo, s Alexem jsme si prostě plácli. A pak jsme jako začali vymýšlet ty názvy. A tím pádem už vás to jako chytlo, protože už jste teda přešli z té fáze jako té těžké deky
ty vago, co s tím, je tady nějaká krize. Mně se totiž to se furt jako řešilo, tady ten, ale ono vlastně jako řešilo a neřešilo. Ale měli jste už druhou berličku potom. Jo, rozhodně. Jo, to bylo, že jste měli nějaký jako záložní prostě scénář, jste si vymysleli. Za prvý a za druhý jako se prostě jako člověk najednou zase vidí nějaký prostě novou energii někde a... Mně se ten váš příběh, nejenom tvůj osobní, ale vlastně i tvůj s Alex, kolem toho podnikání strašně líbí, protože to je prostě takový ten typický příklad pojmout krizi jako příležitost. Jo? A z té strany osobně, i pro ostatní, jak já často říkám, prostě nikdy ta situace není ztracená, dokud prostě člověk žije. Je to tak? Jakkoliv špatně to všechno vypadá, a ta doba byla špatná pro mnoho lidí, nejenom proto, že ztratili práce, ztratili příjmy, ztratili podnikání, někdo samozřejmě na tom jako obrovsky vydělal, ale i si myslím, jako, že se to na spoustě lidí projevilo psychicky, že prostě spadli, nejenom děti, ale i dospělí lidi spadli do takové, si myslím, sklíčenosti. Asi se to dá jako nazvat nejčastěji. A váš příběh v tomhle případě, na něm se mi právě strašně líbí to, jak lidsky jste se prostě dokázali z toho jako nepodělat a pak prostě jste tu veškerou energii a tu kreativitu myšlenkovou investovali nejenom do toho, že jste se z té situace dostali, ale pak podívej se, co jste pro to vymysleli a tohle nás všechno jako dalo dohromady, nejenom nás dva, ale všechny ty lidi, kteří se tam prostě potkávají. To je pro mě naprosto úžasný příběh toho. Děkuji moc, já jsem za to má hrozně šťastný fakt, jako byl to druhý dech a vlastně jako ono si hodně lidí ťukalo, moje máma třeba, jako proč chcete dělat jako vinotéku teď v téhle době, když se jako všechno zavírá, tyjo. A nějak jsme to prostě tak cítili, dali jsme se do té výstavby a my jsme vlastně jako začali v srpnu, na začátku srpna 2020. Konec konců my jsme na tom byli podobně, že? My taky nám sportovní eventy padly, jo? My jsme, si vzpomínám, jsme se chystali na první trénink Velké ceny Austrálie roku 2020, kdy už někteří lidi byli dokonce na cestě domů, ale nic jim není, jako, jo? Jsou vlastně v pohodě, jenom jsou pozitivní. Ta enormní panika z toho neznáma, která kolem toho vládla. Některé týmy v garážích už startovaly motory a protože to byl první trénink, tak ten byl v plánu v 1 hodinu našeho času ráno. Ještě v 11 večer, tedy 2 hodiny předtím, jsme jako nevěděli, co bude. Než právě ty 2 hodiny předtím jako ruší se to. A tou Velkou cenou Austrálie padlo úplně všechno. Jako kdyby ten můj pocit, tenkrát jako kdyby vypnuli svět a u mě taky nastala taková jednak já mám normální zaměstnání tam, protože to je svázané zase s letovou dopravou civilního letectví, tam se taky moc nelítalo, takže já si pamatuju, jak jsem chodil po letišti a byl jsem tam úplně sám. To mám natočené, tyhle ty záběry, kdy prostě jak ticho to ti přijde jak z filmu 28 dní poté, kdy prostě naprosto vymetený Londýn a teď to čekání na to, jako co kdy bude, jaký první závod. Jo. A normálně jsem si musel sednout. A nejistota. Velký nejistoty. A ta sklíčenost, jako my lidi, kteří prostě máme rádi aktivní život, tak teď si sedíš každý večer doma, koukáš z okna na to prázdné město a mě normálně jako bylo těžce. Těžce. Já jsem normálně měl jako občas slzy na krajičku, říkám, to přece není to, pro co jako žijeme. A tenkrát, když bylo nejistota nad tím, jako co bude a kdy třeba začnou zase nějaký závody, no tak jsem si udělal prostě analýzu best case scenario, worst case scenario a říkám, no se teda může stát, že se letos nepojede vůbec už žádný závod. A normálně s tou myšlenkou začal člověk pracovat a je to vlastně to, když si uvědomíš ten nejhorší možný scénář, tak ono ti to dá takové pomyslné minimum, od kterého potom si řekneš, OK, tak zkusme se od toho nějakým způsobem odrazit. To byla jako těžká doba pro všechny a proto taky kvituju tu vaši, jako ten důvtip možná až tu kreativitu a odvahu, přesně jak říkáš. V tomhle období jako chcete tady jako mít nějaký krámek s vínem, se vlastně úplně zbláznili. Ale ono to paradoxně nám to pomohlo, protože léto vlastně bylo puštěný, bylo jako rozvolněný, takže my jsme si za ten měsíc tak nějaký zákazníky vytvořili. A potom se vlastně zavřely restaurace, já nevím co všechno, téměř všechno, kromě potravin. A vlastně víno spadalo, my jsme spadali do toho segmentu potravin, takže vlastně my jsme mohli mít to okýnko. Takže my jsme vlastně jako to víno fakt jako prodávali domů
Kde se doma hodilo mnoha Kde se doma hodilo. I nám se hodně hodilo. Nezní to úplně jako nejlíp, ale taková byla realita. Ne, tak jako... No, tak člověk... No ale dneska, když to posunu o kousek, tak dneska z toho prodejního místečka je právě jako ale to krásné místo na setkávání, to znamená, když je zrovna teplo, tak tam postáváme venku ale opravdu, ještě jedno, pokud byste měli chuť za náma přijít, připomenu Vinotéka u zastávky městské hromadné dopravy Plaňanská v Praze a přijďte kdykoliv, nebo když byste se s náma chtěli potkat a chcete mít jistotu, že nás tam potkáte, tak nám třeba napište a my už se domluvíme, přijďte, protože v Vinotéce se dá popovídat jako úplně o všem. A já to si musím myslím, potvrdit. Takže za to díky. Tohle víno, které tady vidíte, tak rozhodně není nadarmo, protože bychom dostali takový bláznivý nápad, že si řekneme, k jaké velké ceně by se, Formule 1 samozřejmě, by se hodilo jaké víno. A já si myslím, že ty spojitosti, které jsou mezi víny a konkrétní velkou cenou, tak vás určitě budou zajímat. Já vás vítám ve druhé části téhle speciální epizody videocastu Kolo na kolo na začátku roku 2024 v zimní přestávce před začátkem velké ceny. Ještě jednou připomenu, že budou následovat další video příběhy se zajímavými hosty. Mohu vás ujistit, že rozhodně je na co se těšit, ale tahle překvapení se nechám až na pozdější dobu. Pořád tady se mnou je Karel Siegl, dneska jednak můj dobrý kamarád, za což moc děkuju, ale hlavně Alex, úspěšný provozovatel společnosti The Vinotéka, nejenom stánek, ale také e-shop samozřejmě. Stánek, nebo jak tomu říkat? Už jsme větší než stánek, už jsme takový větší stánek v Malešících. A my jsme vám slíbili, že některé z vín ochutnáme. Samozřejmě tenhle ten zážitek vám jako těžko zprostředkujeme, ale napadlo nás, že když začíná nová sezona Formule 1 roku 2024, že bychom si mohli říci, k jakým velkým cenám by se hodila jaká vína. To si myslím, že je jako naprosto perfektní. My jsme si vybrali nakonec 5 vín. Ano. Jo, a začneme tím prvním. A tím prvním, protože je to první samo o sobě, znamená nějaký začátek, jo, když už ta sezona startuje, tak na začátek sezony, ať startuje sezona v Bahrajnu, anebo v Austrálii bude zase startovat, v dřívějších dobách se startovalo v Brazílii, tak prosím tě, začíná nám nová sezona za malou chvíli. Čím tak začít? Tak mám ho to rovnou podat? Jdeme do něj. Tak první jsme si řekli, že by bylo fajn začít... Já ho ukážu takhle, jo. Je to vlastně... Super. Prosecco, je to naše exkluzivní spolupráce. Manisage se jmenuje tohleto mladý vinařství, bioorganický a Marko, vlastně aktuální majitel, hrozně fajn chlapík, je to teda Veneto, neboli česky Benátsko a oblast Conegliano a tohle teda máme úplně jako 0 cukru, to je extra brut. A myslím si, že Prosecco tak obecně ideální aperitiv, ale zároveň může být i... Rozděláme to? Určitě, může být i... Když začneme takhle, tak... Na dlouhý popíjení, večerní, takže... A vlastně jako start, řekněme, odstartovat si tu tam asi nevadí, že třeba některé velké ceny jako začínají třeba i dopoledne, jo, tak jako takhle jako na dopolední náladičku to asi neublíží, ne? To myslím, že je úplně v pohodě. To je si dobrý, když že... otevíráte bublinky, ano. Přátelé, který jsou teda jako na špun, tak zafixovanou tu levou ruku, pokud jste teda praváci a kroutí se jenom tou lahví. Tak. Wow. No tak to děkuju. Jak jste přišli na tohle prosečko? Hele, to jsme tak nějak hledali a objížděli a koupili jsme si letenky na sever Itálie a měli jsme už domluvený nějaký spolupráce. A tak čau tomu. Tak na zdraví a na novou sezonu 2024 samozřejmě. Jednoznačně. Příjemný pitivo. K tomu se nedá nic pitelný, tak jako jemný perlení. Jo, úplně ideální starter.
příjemný aperitiv. Myslím si, že na úvod sezóny úplně ideální vínečko, který je možný si samozřejmě u nás zakoupit. Taky. No, pochopitelně. Já jenom chci říct, že tohle není žádný jako product placement. Tahle epizoda jsou jiní, kteří zvou hosty do povídaček a ten host ještě musí zaplatit, ale tohleto setkání je opravdu z mého osobního přesvědčení, protože jsem se tady chtěl s Karlem potkat. Takhle to všechno vzniklo. Nechat povyprávět ten tvůj příběh, nabídnout tu možnost, že když půjdete někdy kolem, tak se určitě stavte, protože tohle je třeba jedna z věcí, která mě jako moc chutná. Takže jo, to byl dobrý start. Pojďme k dalšímu vínu. A u něj prosím tě si popovídáme o jednom úžasném pojmu, který také díky tobě jsem dokázal lépe pochopit nejenom z tvého vlastního vyprávění, ale natypoval si mi také nějaké YouTube povídání se známými novináři, kteří... To byli snad vinaři, bych řekl možná. Nebo vinaři přímo. Tamhle s tím podáš prosím vývrtku. Ano, tuhletu podávám. Klidně můžeš tu. Tak. A co se mi líbí na tomhletom vínu, že ten pojem, o kterém se bavíme, tak je pojem naturální. Ano. A ještě než prosím tě požádám o to, abys nám rozvedl, co to pojem naturální víno je, tak si povšimněte, že tohle víno se jmenuje Stará škola, vážení přátelé, a tak mě napadlo, že to je Stará škola, víno naturální. No tak co jiného mě napadlo to spojit jako už s malým počtem velkých cen v kalendáři mistrovství světa, které by se taky daly nazvat naturálními, potažmo stará dobrá škola, no tak tím pádem, až nastane, vážení přátelé, v létě velká cena Belgie, která se poprvé děla už ve 20. letech a vznikla na naturálních základech, tak pro velkou cenu Belgie jsme si vybrali víno, které se jmenuje Stará škola. Proč? Karle, Stará škola, od koho je? A prosím tě, ten pojem naturální mě zajímá, protože já jsem normálně s planou touhou, poté, co jsem se dozvěděl, o čem to naturální víno je, aby se o naturálních vínech dozvěděli i další lidi a sami se třeba nechali inspirovat. Jo. Tak tohle víno vlastně pochází od našich, dneska si trofnu určitě říct kamarádů, Kuby a Zuzky, což jsou sourozenci z Kobylí a jedná se teda o naturální vinařství Herzánovi. Stará škola je to, jo, určitě. Ty víš, že multitasking je moje slabší stránka, no, takže já když nalívám, tak nestíhám mluvit. Každopádně, starý vinice, více než 45 let, a víno vlastně, takhle, jedná se o kyvé, několika odrůd, ty dominantní jsou teda Neuburg, Millerka a Veltlín. A víno zrálo tuším 11 měsíců ještě ve starých dubových sudech, tak i proto ten název. A tak na velkou cenu Belgie, až nastane v létě? Stopro, to je Spa. Spa Francorchamps. Jasně, tam jsme taky dělali nějaký zájezdíky. Ta naturalita, mi řekni. No, jasně. Tak takhle, naturální víno obecně je víno, který musí být vyrobený z hroznů, který jsou minimálně v biorežimu. Na to je nějaký daný jako mustr, který prostě jako který prostě jako přesně řekne, co ten jako vinař smí a nesmí dělat. A vlastně jako v zásadě do toho vína není nic nějak extrémně nebo nic přidáváno a nic odebráno. Jediný co, tak možná nějaký menší množství síry, ale to tady není. Takže je vlastně nefiltrovaný, nesířený a to naturální víno ještě samozřejmě spočívá v tom vinohradu. To pěstování obecně té révy musí být bez žádných z těch chemických postřiků, maximálně nějaký jako výluhy, byliny a tak dál. A vlastně nepoužívá se žádná chemie ani při té výrobě v tom sklepě. A vlastně za následek to má chutná? Výborný. Tahle ta epizoda bude trvat hodně dlouho, vážení přátelé.
Možná jsme neměli zůstat pouze u 5 vín, ale já si takhle, Karle, představuju to 30. léta. Francorchamps, Malmédy a Stavelot, obce v ardenských lesích, jak se tam právě v těch předválečných letech proháněly ty staré formule, možná se proháněly kolem nějakých vinařských sadů, víš, mě tak jako napadá. Jo, akorát ten pojem naturální se mi líbí, že není to nějaký marketingový pojem, že to je opravdu... Je, no, takhle, je. Ono není právě, ale v té konotaci dneska častokrát běžných lidí mi přijde, že když je něco naturálního nebo organického, tak někdo jako a priori už, nebo bio certifikace, že je vlastně jako něco špatně, jo, protože jo. vlastně jako, já nevím, když někam do nějakého supermarketu a koupíš si biomaso, který je o pár desítek korun dražší, ale ve výsledku zjistí, že to je prostě úplně jako stejná farma v Polsku a prostě jako je to... Takže častokrát mi přijde, že ty obchodníci se prostě zatím schovávají a i lidi, někteří to tak můžou vnímat negativně, že to je jako jenom právě marketingové spíš, jako vyboostovaný, no. No, ale výborný teda. Každopádně, jak jsem říkal, no, ty kvasinky si ten hrozen veme sám z toho vinohradu. On je vlastně plný dusíků, hořčíků. Je to prostě zdravý hrozen, není důvod s ním pak nějak jako dál manipulovat v tom sklepe, no. Samozřejmě ona je tam nějaká norma, kolik té síry tam může ten naturální vinař jako dát, aby to nějakým způsobem to víno stabilizoval. Ale tohle konkrétně teda. Já jako laik jsem právě pochopil ten velký rozdíl mezi těmi víny, když to řeknu zase laicky, s těmi víny, když je nakládáno správně, ona pak nemají samozřejmě nějakou životnost oproti těm vínům, a v jedné z těch epizod jsem to právě vyslechl, která musí být nějakým způsobem ošetřena tak, aby vydržela třeba za výlohami těch velkých obchodů v teplech a dlouhou dobu. Že to je zasířený jako. právě. Že to je vlastně jako umrtvený, tak si to mám, že jo. Když jako někam do Albertu koupíš si prostě víno z Argentiny, jo, prostě takhle. Na nikoho určitě to není nějak negativně mířený. Prostě ať si každý pije, co chce. Já jsem prostě měl takovou tendenci před 2 lety prostě říkat, hele, tohle si dej, tohle si dej. Prostě jsem to hodnotil na základě toho, co chutná mě. Teď už to nedělám, protože prostě každému chutná něco jiného. Ale logicky, když to cestuje takovou dálku a pak já nevím, kam to přiletí, tak někam prostě do Portugalska, odtamtud to převáží v kamionech. Může být prostě velký vedra, tak logicky to víno prostě musí být stabilizovaný nějak, aby přežilo, jo. A aby bylo líbivý pro, řekněme, masy lidí. Tak to je, protože... No, takže... Ale... Až vás ráno bude bolet hlava, tak to má 2 příčiny, byste neměli správné víno, nebo z toho ještě eventuálně měli hodně. Přesně tak, to je samozřejmě, to z toho, to je velká výhoda toho, když to je bez toho siřičitanu, že ta hlava fakt nebolí a člověk toho může, nehledě na to, že ta odrůdovost je tam pěkně cítit. Je to, a další věc je, i to víno vydrží jako díl otevřený, jo, a skoro bych řekl, že postupně se i vyvíjí a ta chuť se mění, takže častokrát bych úplně ani hlavně nevěřil tomu, že ty vína nejsou určený k archivaci. Takže... Nebo že jsou potřeba, nebo že je nutný, žádoucí je vypít do jednoho roku, ani náhodou. Super. Takže stará škola vína Herzánovi a... Skobylí, ano. Tak. A to jsme si vybrali víno nejenom pro velkou cenu Belgie, ale každé takové, řekl bych, při každém sledování klasické velké ceny, nebo nově budeme říkat naturální velké ceny, víš, tomu budeme říkat. Dobře. Hele, díky moc, ale tohle byla lehčí vína, jak to prosečko na začátku, super na rozjezd, tak tohle velmi dobrý, lehký víno, alespoň tak, jak já to cítím. Jo. Ale jsou lidé, kteří preferují vína těžšího kalibru. Než nám naleješ, tak já ještě řeknu souvislosti právě s tím, co otvíráme. Tohle je Rulanda modrá. To je Rulanda modrá. Zase to tady ukážu. Z Bořetic. Tak, Rulanda modrá, rodinné vinařství Jedlička. Bořetice, ano. přesně tak. A když jsme hledali, jaké víno vybrat 3. v pořadí, tak jsme právě narazili na tohleto víno, kterému říkáme trošku těžší.
A ty za chvilku vysvětlíš, v čem ta Jo. těžkost toho vína spočívá, ale když je to těžké víno, tak to prostě musí být zcela logicky k nějaké těžké velké ceně. No jaká je možná nejtěžší, nejnáročnější velká cena v kalendáři, tak to je pochopitelně Singapur. Pokud máte rádi Singapur, velká cena, která s velkým počtem zatáček a velkou vlhkostí vzduchu a velkými teplotami je hodně těžká, navíc trvá docela dlouho. A mně se právě líbí ta paralela, těžkost tohoto vína a těžkost velké ceny, ale víno, které se dá pít delší dobu, takže co se mi na něm líbí, že vydrží po celou dobu velké ceny Singapuru. Jo, takové zajímavé srovnání, ale teď prosím tě konkrétně k tomu vínu. Nejprve nám nalej, prosím tě. Určitě. Můžeme od toho degustovat. Tady se podíváš úplně už taková Děkuju. světlejší barva, až taková docihlová. To je charakteristika těch pinotů obecně. A teda, nejedná se o čau. Takže na zdraví zdravíčko. a na velkou cenu Singapuru. Až budete sledovat, tak si vzpomeňte na nás a na například rulandské modré. Ano. Tak, taky, je to teda hodně robustní, plný, ale zároveň jako elegantní víno, ano. Když už trochu takhle jako s tou skleničkou, ano, tak vidíš tu viskozitu, Aha, ty slzy, jako hodně jako plný nazrálý víno, no, má jako hodně procent, Je to 15. A v té vůni, to je fakt jako marmeláda. A je to výběr z bobulí, je suchý to víno, ale ten aftertaste, nebo ta persistence, teda ta dochuť je dlouhá, ale evokuje trochu takovým nasládlým dojmem té nazrálosti toho vína. Jo, nejedná se o naturální víno, tohle víno ale mám moc rád. Vlastně jsme na té jedličkou už spolupracujeme, by se dalo říct téměř od začátku. Jak jsi zmiňoval, 15%, takže s tímhle vínem, nebo k tomuto vínu s respektem, řekl bych, podobně jako rozhodně, s respektem k té velké ceně Singapuru. Rozhodně, na další popíjení, přesně, takže soustředit se, náročný zatáčky, jak jsi říkal. Takový dlouhý popíjení, no, to není úplně na to, že jako člověk toho vylentá nějak víc, je to spíš takový jako kultivovaný pití, tím nechci říct, že ostatní by nebylo, ale Když si zavřu oči a opravdu k němu přičichnu, tak jak jsi zmiňoval tu vůni, takovou tu nasládlo, je opravdu hodně zajímavá, snadno zapamatovatelná. A když bys mě zavřel oči a neřekl mi, že mi dáváš přičichnout k vínu, tak bych možná uvěřil i tomu, že to jako není víno. Jo, dokonce. je to nějaký fortifikovaný, nebo že to nějak... Jo, ale pěkná věc a hlavně už těch vín jako není moc, no. Ty 2,18. Výborné víno, takže pokud máte, a zase nemusí to být pochopitelně jenom pro velkou cenu Singapuru, ale pro jakékoliv, řekl bych, takovéto delší faunovo odpoledne, takže pokud máte chuť, ať už s přáteli, anebo s rodinnými příslušníky, samozřejmě dospělého věku, tak tahle ta Rulanda modrá si myslím, že jednak v tom, to těžké neznamená negativně, si myslím, ale ne, absolutně ne. Je to víno, které, alespoň já to tak na sobě cítím, má, jakože se do toho těla zapíše trošku jako zřetelnějším písmem. Ne, řekl to úplně dokonale. Je to tak, no. A samozřejmě jako ne každému prostě ta plnost, nazrálost, to robustnost toho vína taky jako může sedět. Někdo může mít samozřejmě lehčí červený, který jako líp padá, je to takový víc celovečerní, řekněme. My jdeme takhle v průběhu sezóny a říkáme si, a o tomhle naše povídání v této druhé části, jaká vína, samozřejmě jen a pouze exkluzivně z Vinotéky, v Karla Siegla tady, A ještě jednou připomenu, pokud byste chtěli poznat další vína, tak se stavte v Praze u zastávky městské hromadné dopravy Plaňanská, hned jak vystoupíte z autobusu směr sídliště Malešice, tak uvidíte The Vinotéka a s velkou pravděpodobností tam uvidíte nás dva, takže určitě se stavte na slovíčko, protože... A když nás neuvidíte, tak napište, buď na náš třeba firemní Instagram, The Vinotéka, nebo tady Tomovi. Jakkoliv nás kontaktujte. Myslím, že taky hodně dobře reaguješ. Protože to je nejenom
toto není jenom o těch vínech právě, to je o té komunitě a to mám jako hrozně rád, že pokud byste chtěli poznat zajímavé lidi, a teď nemám na mysli samozřejmě konkrétně nás dva, ale řadu dalších, tak se určitě stavte, protože navíc ještě dokážete poznat řadu dalších vín. My jsme pro tohle naše povídání vybrali 5. Máme za sebou 3. Zahájili jsme prosečkem, pak jsme se přes starou dobrou školu naturálního vína a Spa Francorchamps dostali k těžšímu vínu, který se hodí k, dejme tomu, náročnějším, delším odpolednům, které je typicky představováno právě třeba Velkou cenou Singapuru, ale teď si myslím, že je potřeba zlehčit trošku. A navíc, my v tom kalendáři máme také na druhé straně spektra velké ceny, které utečou strašně rychle. Jo, to si lidi prostě nestačí pořádně ani sednou a za hodinu 20 minut je konec. No, samozřejmě mám na mysli Velkou cenu Itálie a závody, ultrarychlé závody na Monze, prosím tě. Tak je to rychlý, jo, tak jaké víno k takovému závodu, jakým je třeba Velká cena Itálie? No, tak to bude tady ten. Tenhle? Tenhle. Tady ten Petio Naturel. Ukáž, já zase ukážu na kamerku. Z Vinho Verde, z Portugalska. Takže Petnat, jo. Petnat, ano, tak to je, jako je to vlastně přírodně pedlivý víno, neboli tohle je spíš takový do šumiva, ono... Úplně si z nás jako příklad neberte, protože teď jednak to střídáme, takže si nedokážeme jako najít delší vztah k tomu konkrétnímu vínu, které jsme zvolili, je to taková rychlejší degustace a hlavně se nám líbí ta myšlenka propojit charakter a vlastnosti konkrétního vína. Na začátku až takový jako vyloženě šumivý. Vlastnosti a charakter konkrétního vína s nějakou konkrétní velkou cenou. Tahle ten nápad se mi hrozně líbí a zatím si myslím, že to vychází. Takže proč se tohle víno hodí k tak rychlému závodu, jakým je například Monza? To se totiž strašně dobře pije. Je to hodně svěží, fresh. Čau. Tak těšíme se na rychlé závody, jako je Monza, samozřejmě. No, tak asi jsme to řekli, no, je to fakt takový fresh, pití, ale zároveň hodně elegantní věc, taky krémový perlení, taky jako výrazný kvasnice, spíš až jako typové do šampáň. A je to teda odrůda Alvarinho, která roste primárně na severu Portugalska. Tohle je teda oblast Vinho Verde. A to je taky naše exkluzivní spolupráce. Vinařství Repartido. Jak říkáš, no, já jsem někdy v té výhodnější situaci používat takové ty přímější výrazy, takže jako mně se líbilo, když jsme hledali ta vína, tak jako, že to padá. Jo. Tak jak tam padají ty kvality na té Monze, tak tohle umí padat do těla jako v rychlostí typickou pro Velkou cenu Itálie. Skvěle pitelný, ale zároveň fakt vkusný víno. Jako to má takovou příjemnou lehkou mineralitu, plnost, taková fakt krémový perlení. Tohle to je velmi podařená věc a jestli teda ještě můžu, jenom v rychlosti, tak to bylo hodně náhodné setkání. To jsme byli v Lisabonu, jsme byli v jedné naturálním winebaru a tam jsme se potkali tady s Antoniem, se zástupcem, který tam dodává, se svým společníkem Davidem, což je michelinský sommelier. A tyhle dva mladí kluci vlastně jako dodávají do těch nejlepších restaurací, primárně teda v tom Portugalsku. A když jsme ty jejich vína ochutnali, tak jsme říkali, hele, tohle to potřebujeme mít, to je prostě jako, to chutná, to je prostě úplně jiný než ty petnaty, co máme teda primárně z Jižní Moravy. Nemůžu říct nic špatného na vína z Jižní Moravy, protože jsou úžasný a milujeme je, ale tohle je prostě jako i jiný a do toho portfolia jsme si řekli, že to musíme zařadit. Mohu se zastavit u tohoto na malou chvíli, protože to byla ta myšlenka, která se mi na tom vašem podniku, když jsem jej poznal, líbila, že jste pomohli a pořád pomáháte
Čechům objevovat dobrá, kvalitní a velmi chutná česká vína. Jo? Řekněme více moravská, možná kdybych to řekl úplně takhle přesně, exaktně, jasně. Ano. A to znamená, že to moravské vinařství, a ty seš toho živým důkazem, nebo spíš jakýmsi ambasadorem toho faktu, že moravská vína mají světovou kvalitu? Jo, jednoznačně. Tak myslím si, že ta tradice je tady fakt dlouhá, ty lidi jsou šikovní, akorát já bych spíš řekl to, že prostě v každém regionu vinařském je malý procento geniálních vinařů. Pak tam bude nějaký asi vyšší procento těch průměrných a bohužel asi tam bude i nějaký jako vyšší procento těch podprůměrných, jo. Ale myslím si, že jako takhle bagatelizovat nebo nějaký třeba region, což se děje, hodně o tom čtu a prostě myslím si, že rozhodně je to ohledání tohle, jo, prostě a člověk, když se tomu věnuje a hledá, tak najde. Ale to mám právě na mysli tu tvou roli. Takže jako v obecném měřítku říct, hele, vína z Moravy, všechny jako jsou super. Vlastně... Asi si rozumíme. Tou tvou rolí, která si myslím, že je velkým přínosem, je právě v tom obrovském množství energie, kterou vy s Alex věnujete právě do rešeršování těch dobrých vín. Určitě jsem nechtěl paušalizovat. V každém oboru se dají najít jako dobří a špatní dodavatelé a dobří a špatní lidé, ale mně se líbí to, když jsme si hodně povídali o tom, kolik energie věnujete do toho, abyste objevili to kvalitní moravské víno. Takže moje myšlenka byla taková, že ta dobrá moravská vína, která vy jste objevila, mají světovou kvalitu. Tutově. A už jenom to, jak moc se exportujou ven, což mě teda malinko jako mrzí, ale... Jakože hodně se exportujou ven. No jako ty vinaře, který máme my v našem portfoliu, tak je to fakt jako velká část jako do zahraničí, no, je to jako trochu mrzí, no, ten trh jako těch naturálních vinařů, nebo toho naturálního světa jinak, tak je hodně vyvinutý v Tokiu, v Japonsku, obecně severský státy, v Kodani, jo. Jsou hodně hladoví v Londýně, je to Portugalsko. Máme za sebou čtvrté víno a tím čtvrtým vínem byla, řekl bych, svěží repartido, že? Ano, a je to odrůda Alvarinho. Repartido je vlastně něco jako sdílení, to znamená v portugalštině, takže oni to chtějí sdílet mezi lidi, mezi co nejvíc lidí a ano, byl to petnat, jak jsem říkal. Pet je naturel, je to výborná. Francouzština není moje silná stránka, takže s tou výslovností to trochu krapet vázne, ale výborná příležitost, přesně tak. No. Výborná příležitost nejenom pro velkou cenu Itálie, ale pro jakoukoliv svěží velkou cenu nebo velkou cenu se svěžím průběhem. No ale... To je rychlá degustace. Už nám taky zpomaluje tempo vyprávění. Určitě jste si toho stačili všimnout a ono to s tou artikulací taky není úplně nejlepší z mé strany, což se omlouvám, ale jak říkám, chtěli jsme vám tímhle způsobem poodhalit kouzelný svět dobrých vín. To jsi měl de facto naučil ty získat odpor tady těm vínům, které jsou vysázeny takhle v těch obchodácích jedno vedle druhého a říkám, to ani na to nemám chuť otevřít, tohle já jdu za Karlem. Jo, jsem rád, jako takhle, já bych úplně nechtěl říkat právě odpor, protože se to některých lidí jako může dotknout a zároveň, jak jsem říkal, hele, všechno má svýho kupce a prostě jako, když to nechutná mně nebo nám, tak určitě. Víš, je to takový, ale v zásadě jsem rád, že jsem tě, jak ty říkáš, naučil nad tím vínem jako víc asi přemýšlet. Tak. A víc jako ty svoje mantinely v té mysli jako posunout malinko dál a
ten názor na tyhle konkrétně jako jiný vína si udělat sám, no. A v tom si myslím, že spočívá to kouzlo právě, jo? Že zkoumat to víno nejenom z pohledu toho, že udělá dobrou náladu ve společnosti, jo? Ale poslouchat nejenom ty příběhy o původu, o tom, jak to víno vzniká, ale i o tom, jak se svou nezbytně nutně třeba kvalitou, ale způsobem toho, jak je připraveno a dodáno tomu konečnému zákazníkovi liší od těch ostatních. A tímhle prostě získáš vztah k tomu. Ano, ten příběh vlastně ve výsledku. A tím pádem se rozloučíš s těmi víny, které právě, já to taky nemyslím nějak negativně, ale prostě je to přirozený důsledek. Jo, jako souhlas. Naprostý souhlas. V sezóně letošní máme, teda nejenom letošní, v každé sezóně mnoha posledních let máme jednu alespoň pro toho hardkorového fanouška nepříjemnou záležitost. A to je povinná letní přestávka v srpnu, kdy se 4 týdny po sobě nezávodí. A o to horší je to v letošním roce, protože podobnou přestávku máme také v říjnu. Jo? Říjen, u nás bývají teplé měsíce, tak jsme se prostě rozhodli, že tentokrát nebudeme to 5. víno spojovat s konkrétní velkou cenou, ale naopak s nevelkou cenou, nebo s obdobím, kdy se velká cena nejede, a to je samozřejmě letní přestávka. Takže, protože my jsme si prošli už téměř všechny barvy, ano. Ale až na oranžovou. Tak, duhovou ještě. Ano. Takový víno jsem ještě neměl. Ty jo, ale tak jako namícháme jakékoliv víno v duhové společnosti, uděláme nějaký kivéčko Konec konců, když jsme se měli na to natáčení, tak někdo řekl zajímavou myšlenku, pojďme smíchat nějaká vína, uděláme vlastní a to začneme jako propagovat, jo. Ale teď už necháváme pomalu nahlédnout do tajů našich temnějších myšlenek. Ano. To určitě nebylo myšleno vážně. Ale pojďme se přenést do budoucnosti právě do té letní přestávky, kdy se zase možná potkáme u zastávky Plaňanská v Praze u Vinotéky a tím pádem to je výborná příležitost, jak si popovídat zdaleka nejenom o Formuli 1, protože těch témat, kterých my se v Vinotéka dotkneme, tak je opravdu celá řada a to je jedna z věcí, která mě fascinuje. Já jsem hlavně hrozně překvapený, kolik je tam formulových jako nadšenců. Já taky. No, jako... Vždycky mě uvádí jako do rozpaku, to je on, říkám, já jsem nikdo, jako, jo. Ale co mě hrozně baví, je, jako když si vezmeš komplexní škálu všech společenských a světových témat, tak o čemkoliv si dokážeme jako popovídat. Rozhodně, ale hlavně najdeš, vždycky potkáš lidi, kteří některému z těch témat vždycky jako rozumí a dodají ti inspiraci a poznání. Určitě. Ale to mě napadá, že není důvod, abychom se na některou z velkých cen nepodívali do Vinotéka. Jo. Ty jo. Hele, to vymyslíme teďka, to vymyslíme, víš kdy? Na jaro-léto. Ano, vymyslíme. Jaro-léto, protože a my tam uděláme, jak tam máme tu zítku bílou a máme tam ty kostky, tak mě napadlo, že bychom tam dali nějaký projektil a mohli bychom tam něco dát a mohli bychom to dát s tvým komentářem. Tohle je spontánní nápad, mimochodem v postprodukci a v tuhle chvíli, jak točíme tuhle epizodu, tak v postprodukci doufám, že už budeme mít k dispozici záběry nově zrekonstruované do Vinotéky. Takže možná teď, jak se o tom bavíme, tak už je možná právě teď vidíte. Ale to vymyslíme, takhle spontánně vzniká nápad, na nějakou z velkých cen se určitě podíváme. Ale... Určitě jenom to, jestli můžu jenom říct tvým posluchačům, tak naše Vinotéka není extrémně veliká, my ji teď trochu jako rekonstruujeme, aby se tam vešlo víc lidí, jsme koncept také jako napůl na sedačku, napůl na stojáka, aby jako... To nebude nějaké jako veřejné oznamování, pojďte se podívat, protože bychom si, myslím, tam zastavili kolem 2 zastávek Plaňanská veřejnou dopravu kompletně, jo. Ale to zase chystáme něco jiného. V Rígrových sadech Emilia Romagna bychom chtěli sledovat ve větším počtu lidí. Hezky. Takže tady něco vymyslím, ale bude to opravdu komorní. Třeba opravdu exkluzivní 1, 2, 3 kámoši, kteří se prostě zastaví a domluvíme to takhle individuálně. To bude super. A já jsem řekl na to léto. Projekt si tam dáme a kouknem na něco. Kouknem na nějakou velkou cenu. A tohle to je skvělá věc. Tak a skvělá věc, až se potkáme v Vinotéce a bude to třeba mezi 2 velkými cenami, tak si určitě dáme na letní období přestávek velkých cen tuhle úžasnou věc. Co to je, prosím tě? Hele, to je Tomáš Režní. To je skvělý člověk. To je fakt vinař, který mě je asi jeden úplně z nejbližších. Tomík
z Bořetic Aha. a naturální vinař opět. Tak mě prosím tě nalej a až mi budeš nalévat, tak mi mezi tím povyprávěj, proč třeba zrovna jsme vybrali takové víno u příležitosti nějakých našich letních setkání. Jasně. A povídání nejenom s fandy Formule 1. Jo. Hele, tohleto rosé je za mě jedno z těch nejkomplexnějších. Určitě to není nějaký easy pitivo, ono je docela nazrálý, je to teda taky opět nefiltrovaný, 12,5%. 12,5%. Myslím, že 2 dny ono macerovalo na slupkách, potom bylo 6 měsíců na dřevě a pak na nerezu a taková temnější barva, ale zároveň hodně svěží, s takovou lehce výrazní, nebo takovou lehkou kyselinkou. Zhodnotím to hnedka. Jahody, třešně, jako to, nemám to rád častokrát tohleto přirovnávání, co kde tam kdo cítí, protože potom se některý lidi můžou cítit blbě, že oni to tam necítí a tam máš ty to je to poznání, o kterém si hovořil, že už se snažíš méně zprostředkovávat to, jak ty to vidíš, ale spíš, aby si lidi udělali sami od sebe vlastní, jako názor, aby si a to spíš sami jako říct, jako charakter víc dominantní stránky toho vína, než co by tam lidi měli cítit a co ne. No tak na naše další budoucí setkání, samozřejmě nejenom na naše další povídání, čtení a poslouchání v obsahu kolo na kolo. A jak říkám, těšíme se na to, že se někdy potkáme, ale my tady máme ještě jednu věc, ke které se musíme dostat. Mezitím ochutnáváme to, co můžeme ochutnávat spolu během našich setkání. Jednoznačně. André, rozéčko z Bořetic. No tak tohle vidíte na konci každé velké ceny. Tohle je oficiální pedlivé víno, se kterým se slaví na konci každé velké ceny na stupních vítězů 3 nejlepší. Mimochodem vy tuhletu lahev můžete mít i vy teďka, protože my tady teďka vyhlašujeme soutěž o tuhle lahev. Podívejte se na Instagram Kolo na kolo, anebo The Vinotéka, protože tohle jsme vymysleli společně, že budeme právě soutěžit. Jasně, to tam přesdílíme. Přesdílíme, přesně. A když to vyhrajete, jo, a přinesete to k nám, tak to můžeme i společně vypít. To zní hodně dobře. Jo, ale předtím, prosím tě, mi dokážeš nám jako tím svým odborným komentářem vyhodnotit, co to vlastně pijí. Jsem tam Max Verstappen, teda ten hodně často samozřejmě, ale jsem tam třeba také Lando Norris, Já se tohle v první řadě asi nepovažuji úplně za odborníka, protože já jsem spíš fakt jako nadšenec a fakt jako degustátor a objevitel, řekněme. Byť jsem teda podstoupil sommelierský kurzy, abych si víc rozšířil obzory. Je to brut, no, takže něco mezi, řekněme, nejsuším a polosuchou verzí. Bude to jako klasický, že jo, klasický sek. Hledáme si ale to, jestli výherce bude chtít, tak to můžeme samozřejmě společně odegustovat. Je něco, co nás určitě a naše vyprávění pojí s příběhy velkých cen a hlavně převážně s jejich šťastnými konci, protože tímhle se v současné době slaví na stupních vítězů. Ale my budeme slavit s tím, co si vybereme, protože my jsme tady teďka v tom našem povídání prošli 5 vín, které nás nějakým způsobem svým charakterem a vlastnostmi pojili, ať už ke konkrétním velkým cenám, anebo k velkým cenám, které mají také nějaký konkrétní charakter, anebo dokonce i k letní a říjnové přestávce, která nás v letošní sezóně čeká.
Takže Karle, já bych ti chtěl moc poděkovat za to, že jsi přišel. Jenom shrnu o to, o čem jsme si popovídali a taky motivace toho našeho setkání. A to byla ta první hlavní motivace, proč jsme se tady potkali a samozřejmě pokud si myslíte, že jsem musel nějakým náročnějším, tužším způsobem, jakože když člověk pravou rukou tahá kapesník z levé kapsy, tak se vám to tak může jevit a naprosto přiznávám, tak abychom nějaká ta formulová pojítka našli, abych si vůbec obhájil to, proč tady Karel se mnou je, ale ještě jednou připomenu, že tvůj příběh inspirativní, to, jak jste se vlastně dostali vnějšími vlivy do krize a jak fantastickým způsobem jste se z ní dostali, tak o tom jsem přesvědčen, že je velkou inspirací pro všechny ostatní. Ty z vás, kteří třeba se nemusí ani padat biznisy nebo ztráty zaměstnání, ale třeba někdy cítíte nějakou sklíčenost. Vždycky si vzpomeňte na to, že je možnost s tím cokoliv udělat. A proto jsem rád, že jsi mi umožnil povyprávět tvůj příběh. A ta druhá část toho příběhu je to, proč jsme se tady potkali, ta naše setkání právě v Malešicích. Já jsem za to hrozně rád, protože ta náhoda, která nás dala dohromady, tak mi umožnila poznat nejenom tebe, člověka, který je pro mě obrovskou inspirací, miluji ty naše rozhovory, protože co já se od tebe dozvím, jak mi umožňuješ rozšiřovat obzory, za to jsem strašně vděčný, ale hlavně jsem také vděčný za to, že skrze tebe jsem potkal spoustu dalších lidí, se kterými se dnes pořád potkáváme v The Vinotéka. A jestli to nebude pokračovat, jestli mi někam utečeš, budeš mít tyhle ty ambiciózní zahraniční, globální jako plány a tak podobně, tak to se samozřejmě budu hodně zlobit, ale i kdyby to tak bylo, tak vím, že si cestu zpátky do Malešic za rok, za 2, za 10 vždycky najdeš. Tome, moc krát děkuju, se úplně červenám, děkuju za takhle hezký povídání, díky moc za pozvání, že jsem tady mohl něco o sobě říct, protože víš, jak jsem byl nervózní, protože ono to sice nevypadá, ale tady těch kamer je docela dost. A takže díky moc a ty seš inspirací rozhodně i pro mě, a nejenom pro mě, ale i pro mnohé u nás v The Vinotéce. Já moc děkuju a pevně věřím, že jste si vzali z toho naše povídání to, jak to bylo myšleno. Trošku zase posunout a rozšířit hlavně to vaše a naše povědomí o tom, s čím vším a s kým se v životě můžeme potkávat, ale zase to vrátím k té Formule 1, pochopitelně o tohle si pojďme zasoutěžit. A opravdu si přeju, pokud to vyhraje někdo konkrétní z vás, tak kdybyste si přišli s námi ťuknout do The Vinotéka v pražských Malešicích, tak budu jenom hrozně rád. Takže Karle, na zdraví. Na zdraví. Na tebe, na nás, na co Formule 1, ale sport, události, ať se lidi mají rádi, to fakt není nějaké klišé a dál, aby se dostávali do takových příležitostí, jako jsem dostal, já znamená poznávat další inspirativní lidi a na to se napijem. Děkuji, určitě. Přátelé, pijte víno, mějte se rádi a pokud něco v životě chcete, tak prostě běžte a vemte si to, protože jsme dost omezený časově. Přesně tak. A bylo celkem evidentní před tady 2 lety, že je to takový všechno pomíjivý. A nikdy nevíte, jak se svět může, nebo vývoj světa, jak se může obrátit hned ten následující den. Je to tak. Mějte se krásně. Jo, děkuju moc. My máme rádi víno, milujeme kráse, ženy a zpěv. Opravdu dobré a my teď tady zůstaneme a všechno to dopijem. Tak jo, no, tak co si dáme. A navězdeme přímo, v žilách nám proudí moravská krev. My máme rádi víno, milujeme krásné ženy a zpěv. A navězdeme přímo, v žilách nám proudí moravská krev. Jako papír hodím práci,